Všichni žáci naší školy i učitelé mají k dispozici díky účtu do školní sítě přístup na Office 365. Součástí Office 365 je úložiště OneDrive a online aplikace Word, Excel, PowerPoint, OneNote. Vše naprosto zcela legálně, nemusíte nic kupovat, nic doma instalovat. Časem přibude školní pošta a systém pro audiovizuální komunikaci Link. Odkaz na školní Office 365 skrývá menu ICT na školních stránkách a hned položka Office 365. Na menu ICT pouze najď kurzorem, neklikej myší, klepni až na Office 365. Pro přihlášení musíš zadat školní e-mailovou adresu a heslo pro přihlášení do Windows. Školní e-mailová adresa se skládá z přihlašovacího jména do Windows, zavináč a název školní domény zs.otrman.cz. Heslo je pak stejné jako pro přihlášení do Windows. Údaje potvrď tlačítkem přihlásit se nebo klávesou Enter. Při úplně prvním přihlášení musí Microsoft v portálu Office 365 všechno teprve připravit, proto u všech možností, které máš k dispozici, bude napsáno nastavování. To může trvat řádově desítky sekund až několik minut, v závislosti na tom, jak moc bude využíván internet v počítačové učebně. Nastavení je dokončeno ve chvíli, kdy původně šedé ikony získají barvu, tak jak je na obrázku.